dnešním průběhem akce jsem nadmíru spokojený, protože v 1 hodinu jsme tady měli pár lidí, protože bylo 33 ve stínu. Dneska už je tady 1000 lidí, takže už jsme absolutně spokojení a je to tak jako důstojná oslava 20 let. Velice mě to těší a řekl bych, že mě to překvapuje, že už je to 20 let, že to uteklo jako voda. Já jsem byl pro tu věc zapálený, abych tak řekl. Jo, jsem rád, že se tady něco bude dít, že se tady něco vybuduje. V roce 2007 vstoupila společnost Trigema jako developerská společnost do Monínce, kdy po dohodě s rodinou Krejčí vlastně začala realizovat jejich dlouhodobý sen o vzniku velkého lyžařského areálu. Spolupráce mezi rodinou Krejčí a firmou Trigema i nadále pokračuje a věřím, že bude pokračovat i v dalších letech, možná i v dalších 20 a 30 letech do budoucna.